Česu dělal jsem načený, nechci nás to další videa. Dneska to bude taková apokalypsa prostě. Budou tady prostě zombíci a my musíme jako kdyby všechny zabíjet a prostě musíme vyzabíjet, aby jsme přežili. A z těch zombíků dostáváme věci a tady jsou takové truhly. Je to fakt dobrá hra, určitě si to zahrajte, dám vám iPinu. A jestli u tohoto videa, jestli se vám u toho videu bude líbit, určitě zanechte like, budu za to moc rád. A teď konečně už jako kdyby se našel něco na natáčení, takže už budou takový videa. Budu natáčet třeba jako takový hodinový videa, nebo já nevím. Možná uvidíme, jak to bude. Tady v České dynamit, jo, bomba. Bomba. Konzerva, a jo, my stejně nejsme najednou. Takže tohle hodíme tady, ne, tohle jsem si chtěl nechat. Soda. Spíš si dáme tatárku. A potom sodu. Teďka se ani nafouknu, teda jako kdyby přestávky, že oni furt po vás chodí, to je hrozný pítičko. To je taky dobré, anebo ještě je dobrá injekce. To je taky dobrý. M124, my si do toho koupíme náboje. M124, M124. Help, prosím. Help. Díky. Díky. Shop. Munice, ne, tady, ne. Ale určitě nebudu natáčet live streamy, to ne, a možná až budu třeba dospělej, tak možná uvidím. A teď určitě ne. Co to je? M1024, jo. Takže M4A1. Shop. Sakra, ježiš. Jakže to bylo? M4A1. Tak to by stačilo už. Ale stejně nemáme peníze. Obušek nepotřebujeme, máme lepší zbraně, takže tohle vyhážeme, tohle si dáme tady. No, malý zombici. Možná tohle bude asi 10minutový, nebo já ještě nevím, bude to takový kratší video, abych věděl, jestli se vám to líbí, nebo ne. A když tak jsem vám chtěl strašně poděkovat za 28 odběratelů, fakt si toho moc vážím. Jdeme za klukama je pozdravit. No tak nic, oni už odešli. Bing! To nejde tím zabít, co? Škoda. Já jdu pryč. Mně se to tu nelíbí. Sakra. To jsou nějaký
to jsme my. A vůbec jo, to jsme my. Vyhážeme tady nepotřebné věci, které nepotřebujeme. Dneska to bude na toto. Budeme pojmenovat to uklízení. Nedělám se srandu. Co jde do moneju? Hopla. Masak. A, že by? Ne, nic. Ne, tam. Jo, to jsme my. Počkej, my můžeme střílet odsaď, že jo? Kam už mě necháš? Teď budeme používat ty granáty. Já se srandu. To nebylo směšné. O ježišmarja, já jsem chtěl leko. Kolik máme ještě? Kolik má? No, 30. Není moc dobrý zas. Tady. 808, to je dost, ale. Mě. Boží. Bom. Sakra. Strašně toto. To je chytrý zombík. Tyjo. No tak já si myslím, že to pro dnešní video stačilo. To musíme tady vykosit. No tak já si myslím, že by to pro dnešní video stačilo. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, koment, budu za to moc rád. A teda čus. Čili tady pozabijíme. Jo, Nával pěknej. Co mi z něho vypadlo? Aha, to máme už. To nevadí. Ježišmarja, to je že hráč. Dobré. No tak já si myslím, že by to pro dnešní video stačilo. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, koment. Budu za to moc rád. Teda čus.